Hokejisté Mladé Boleslavy nepřipustili další domácí prohru a ve středečním domácím zápase Berounu nastříleli sedmičku, přičemž soupeř se radoval jen z jednoho gólu. Mezi bruslaře se vrátil uzdravený Lukáš Pabiška, který hned zaznamenal hattrick. Po gólu přidali Jiránek s Němečkem a dvougólový byl Tomáš Nouza. My jsme tam vlastně prohráli a to jsme dobře věděli a chtěli jsme moc porazit. Chtěli jsme ukázat, že prostě my doma nebudeme prohrávat, protože jsme tu i naposledy prohráli s Kadaní a jsem za to hrozně rád, že se nám to povedlo. Trenérovi Berouna se zápas nehodnotil moc dobře. Já si myslím, že když to shrnu v celku, tak Boleslav vyhrála zaslouženě, protože i v 5-5 byla od začátku lepší. Bohužel my jsme jim nahráli tím, že jsme byli neukázněný a první tři góly jsme dostali v oslabení, což Boleslav trestá a celkový výsledek tomu asi tak odpovídá. No. Prohráli jsme 7-1, Boleslav dala 4 góly z přesilovek a prokázali svoje kvality. No. My jsme se mohli jet překvapit, tak jak jsme překvapili doma první kolo, ale nehráli jsme tak soustředěně a tak ukázněně, aby jsme si nějaký bod zasloužili odvíc. No. Takže si neodvážíme žádnej, ale tragédii z toho neděláme, protože Boleslavě se moc často nevyhrává. No. Další zápas hraje Mladá Boleslav v sobotu v Jihlavě. Doma pak přivítá ve středu 6. listopadu Benátky nad Jizerou. David Klesa, první boleslavská Ško Energo Arena.